Těžký zápas, to je veliký tým, který hraje hodně do těla, dobře brání a my jsme si měli trošku problém první polovinu zápasu, pak jsme dostali příležitosti hodně přesilovek ve druhé třetině, bohužel se nám podařilo využít jenom jedna. To je vždycky samozřejmě trošku víc čekání než obvykle, takže ty začátky bývají většinou takový pomalejší, ale jak říkám, ten první zápas je věci takový natěšený, hodně lidi jsou natěšený a bohužel jsme nevyhráli. No. Jsme byli všichni natěšený, jak říkám, atmosféra byla dobrá, jak v hledišti, tak samozřejmě na ledě je škoda. My jsme šli do třetí třetiny, vlastně jsme dostali 8 minut do konce, což je škoda, ale říkám, máme teď pár nových kluků, takže ještě začátek, ale musíme vyhrát ve čtvrtek. Jo, tak šlo to, já se cítím na ledě dobře, já jsem silný na puku, což je pro mě vždycky důležitý a doufám, že takhle bude pokračovat dál. Tak na to se nějak nejde připravit, to je bozvyk, takže my jsme na to docela zvyklí. Už teď samozřejmě pár kluků ještě ne, ale tak to prostě je, jako teď v té nabité sezóně, když byl světový pohár. Vlastně máme i bye week, vlastně týden volno, pak je All-Star break, takže ty zápasy budou nabitý. Takže s tím jsme počítali a to je pro každý tým stejný.